Caitlin Johnsonová sdílela na Twitteru a tohle je ohromující. Televize Sky News se snažila získat podporu v Austrálii pro válku s Čínou. Caitlin Johnsonová říká, ve své snaze propagandizovat Australany, aby souhlasili s válkou s Čínou, Sky News omylem zrealizovala vtip, podívejte se, jak blízko dali svou zemi k našim vojenským základnám. Tohle se má snažit, abyste se kvůli tomu naštvali na Čínu a chtěli, abychom s nimi šli do války. Ale odhaluje to, že my jsme ti agresivní, maniakální, vraždící zmrdi, kteří opět způsobují chaos. Sledujte. Spojené státy hrají významnou strategickou roli v Indo-Pacifiku. Z 375 tisíci příslušníky má rozsáhlou síť operací, které se táhnou od Havaje až do Indie. Viděli jste to? Nevím, kam chodil tým Sky News do propagandistické školy, ale až budete příště hyzdit nepřítele, zkuste z nich udělat ty děsivé. Protože takto vypadají děsivě spíše Spojené státy. Spojené státy hrají významnou strategickou roli v Indo-Pacifiku. S 375 tisíci příslušníky má rozsáhlou síť operací. Ježiši. Podívejte se na všechny naše vojenské základny kolem Číny. Kolik vojenských základen má Čína kolem Spojených států? Nula. Nulu. Kolik ponorek to představuje? Nebo je to jako když je na mapě mořská příšera? Aspoň tam pušte hudbu těch hodných. Nepouštějte zlověsnou hudbu. Ukázali jste mapu našeho válečného stroje velikosti hvězdy smrti. Možná byste mohli zahrát lepší hudbu. Dívejte na ty ponorky. To jsou jaderné ponorky. Jsou přímo u pobřeží. Dovedete si představit, kdyby Rusko nebo Čína měli všechny takové základny kolem nás? A to všechno je na druhé straně Havaje. Tohle všechno je z druhé strany Havaje. Jsme maniaci. Myslíte si, že se Řím příliš rozšířil pro Boha? V Americe lidi zkrachují, když onemocní a žijí pak pod každým mostem. A my tohle děláme s našimi penězi. Jen abyste věděli. Caitlin dále píše, USA rychle vojensky okličují Čínu s extrémní agresí a zároveň propagandisticky nutí svět, aby souhlasil s válkou. Pokud věříte, že lidé, kteří řídí Spojené státy, jsou koupeni Čínou, je to proto, že vám pravicová média rozstavila mozek. Jo, snaží se říct, že Biden je napojen na Čínu a podobně. To je šílený. Joe Biden pracuje pro válečnou mašinérii a mašinérii Wall Streetu a oni chtějí válčit s Čínou a Tajvanem. Tomu já nerozumím. A dívejte se na tohle, tohle je super. Mysleli jste si, že Rusko je agresor, tohle vše jsou vojenské základny Spojených států. Pro boha. Obviňte druhou stranu, z čehož jste sami vini, říká Joseph Goebbels. Nemyslím si, že je to férové srovnání, protože nikdo v našich korporátních médiích nemá nuanci nebo jemnost Goebbelsa. Tohle někdo sdílel na Twitteru, jsou to různé titulky. Jak udusit Irák? Bombardujte Severní Koreu, než bude pozdě. Americké bomby činí Irák silnější. Bombardujte Sýrii, i když je to protizákonné. Bombardování Iráku nestačí. Tohle vše jsou titulky New York Times. Bombardujte Irán zastavení iránské bomby. To zní jako série porno knih. Ano, pro Johna Boltona nebo Dicka Cheneyho nebo Joe Bidena, nebo jen demokrata. Znáte tu starou přezdívku kladivo pro lidi, kteří každý problém vidí jako hřebík? Přezdívka pro Ameriku by měla být bomba, protože každý problém vidíme jako zemi, která je slabší než my, kterou je třeba bombardovat. Podívej se na autory, to jsou i pornojména. Ian Hart, říkám to správně. Ronald Steele, to jsou pornojména. Co je tohle? Jeremy Surf. Tohle jsou podnojména. Byl Crystal, to je podnojméno. Jenom pro připomenutí, dneska tohle pouštím pořád dokola. Tady vidíte všechny vojenské základny Spojených států na světě. Co ti to připomíná? Pedofilní registr nebo registr sexuálních delikventů. Spojené státy mají v Austrálii pět vojenských základen. Kolik jich máme na Filipínách? Nevím, alespoň tři, nejspíše šest. Podívejte se na všechny ty základny ve Střední Americe. Podívejte se na všechny ty vojenské základny. Teď už víte, kam jde ten bilion dolarů ročně. Bilion. Aspoň oficiálně. Jo.